Při pohledu do krajiny si málo kdo uvědomí, kolik geologických útrat má za sebou. Geologická paměť krajiny není pouze otázkou prvních set tisíc let, ale je to otázka prvních milionů let, případně 100 milionů let. I kámen, na kterém sedím, a kopce v Železných horách zažili prekambrium, starověk Země. Historie vývoje Země má mnoho etap a řadu z nich lze vystopovat i na území České republiky. Nejstarší etapou, kterou u nás můžeme vysledovat, jsou Starohory. V době před přibližně 750 miliony lety, tedy v etapě zvané neoproterozoikum, se dnešní Česko nacházelo na jižní polokouli v moři nedaleko formujícího se superkontinentu Gondvany. Celé období je charakteristické vznikem mocných sledů usazenin, často přemísťovaných velkými podmořskými sesuvy a intenzivní sopečnou činností, jak na souši, tak pod mořem. Projevy těchto geologických procesů lze pozorovat i na našem území. Starohorní usazeniny a vulkanity se v České republice nacházejí hned na několika místech. Vždy se však jedná výhradně o oblast Českého masivu. Největší rozšíření starohorních hornin je v širším okolí Plzně, dále v okrajových partiích Barandienu a severně a jihovýchodně od Prahy. Menší tělesa jsou i v severozápadní části Železných hor. Další výskyty jsou zaznamenány i pomocí vrtného průzkumu pod mocnými usazeninami křídového stáří v oblasti Polabí. Vedle jednoznačně starohorních hornin je část Českého masivu tvořena často intenzivně přeměněnými horninami neznámého stáří. Jedná se hlavně o oblast Vysočiny, dále jižních a západních Čech. My jsme vlastně v oblasti, kde tímhle směrem máme Křivoklátskou pahorkatinu. Tady před náma je přímo temeno Krušné hory. Na druhou stranu máme nedaleko Český kras, který je tvořený mnohem měkčíma horninama, vápenci, vápencemi, břidlicemi a dalšími sedimentárními horninami. Jednou z nejtypičtějších hornin Starohor proterozoika jsou buližníky. To jsou horniny tvořené téměř výhradně křemenem, proto jsou velice tvrdé a díky tomu vystupují nad okolní krajinu. Okolní krajina je tvořená zejména břidlicemi a drobami, které jsou oproti buližníkům velice měkké, takže díky tomu buližníky tvoří takovéhle skály, říkáme jim kamínky, z kterých je potom krásný rozhled. Budlická skála, na které právě stojíme, je významná, nebo spíš výhodná právě díky tomu, že není zarostlá vegetací lesem a máme krásný rozhled do krajiny. Starohory nejsou pouze sopky, ale jsou to i první výkřiky viditelného života. Co je pro prvohory trilobit, pro druhohory amonit či dinosaurus, to je pro starohory stromatolit. Jedná se o kuželovité útvary, kde se střídají tmavé a světlé vrstvy. Tmavé vrstvy reprezentují organický materiál, tedy řasy. Světlé vrstvy reprezentují anorganický materiál, čili nějaký písek nebo bahenko. Toto střídání dvou rozdílných vrstev nám říká, že v té době fungovala jakási cykličnost. Tmavé vrstvy vznikaly v době, kdy řasy mohly růst a kdy bylo pravděpodobně teplejší podnebí. Ty světlé vrstvy vznikaly v době, kdy se přes ty řasy přehnala mořská voda a přinesla na řasy ten anorganický materiál. Stromatolity se nacházejí i v Železných horách, na polích nedaleko obce Bílý kámen. V okolí Litošic a Sovolusk se ve Starohorách nacházely velké sopky. Tyto sopky vyčnívaly z mořské hladiny. Důkazem toho jsou polštářové lávy na přírodní památce Skalka u Sovolusk. Polštářová láva je útvar, který vzniká při vtékání žhavého magmatu do vodního prostředí. Horké magma se dostává do citelně chladnější vody a v tu chvíli tuhne do podoby kulovitých nebo bochníkovitých útvarů. Jednotlivé útvary se přes sebe přelévají a vytvářejí něco, co vypadá jako polštáře, anglicky pillow lavas.
Skála, na které se právě nacházíme, je výsledkem složitých horotvorných procesů. Nejprve se usazovaly starohorní břidlice, které byly kadomským vrásním na konci proterozoika z vrásniny. Poté se na to usazovaly horniny Kambria, to už jsou prvohory, vodorovně, a teprve o dalších asi 200 milionů let později se celý tenhle ten prostor opět zvrásnil, už vrásním variským. Díky tomu nenacházíme dnes vodorovnou vrstvu ani jednu. V závěru starohor dochází na okraji Gondvany k intenzivní horotvorné činnosti, takzvanému kadomskému vrásnění. Původně usazené a sopečné horniny se díky němu deformují a přeměňují. Zároveň dochází k zásadním změnám v živočišné říši. Objevuje se skupina tzv. Ediakarské fauny, která později nemá v řadě druhů žádné srovnání. Jedná se o organismy pouze s měkkými tkáněmi, s převážně radiální symetrií, které se ve většině případů zachovaly pouze v podobě otisků. Celé období starohor končí okamžikem, kdy dochází k prudkému rozvoji mořských organismů, které si už dokáží vytvářet pevné schránky a zároveň začínají kolonizovat i první centimetry pod mořským dnem. Od tohoto okamžiku začíná období vlády trilobitů, tedy prvohory.